Ahoj, vítejte u mýho videjka a dneska bych vám chtěl ukázat můj dřívkáč, který jsem si vytvořil sám. Byl to můj nápad. Vlastně ne, tak úplně můj, viděl jsem nějaký návody. Jo, ale tam bylo z něj to ještě řízná, bylo to od malý plechovky. A tady to mám takhle prostě plechovku od barvy, od bílé barvy. A navrtal jsem si na ní všude díry. Mě za spoda. Tady máte v plánu si takhle dát ještě 4 závitovky. Abych to na tom mohl hezky postavit. Aby to sálo i ze spoda. Ale tak to je do budoucna. Mám tady takhle měděný drát. Vím, že měděný se rychle přepálí. Mám ho tam jenom pozitivně, protože jsem jiný nesehnal. A jste pak jiný, to vůbec nevadí. Můžete se takhle podívat dovnitř. Vidíte záběry z první ruky. Tam doufám, že je to hezky vidět. Mělo by. No, tady to mě klidně, když mě to bude štvát, tak si to můžu takhle snad. A tak. Takhle. Vidíte, je to snad. Tak. Tady mám to samotný tiskáč. Jak to bude fungovat? Tady vevnitř si rozdělám oheň. Jo, pak si na to takhle stavím nádobu nějakou. Tady mám tady to. A teď fakt si nespomenu, jak se tomu říká. To se omlouvám. Musím to takhle postavit. Musíš tam ohřát guláš, uvařit vodu na čaj. Nebo nějakou instantní polívku. To už je úplně jedno. Ale možná se ptáte, proč tam mám vlastně teda ten drát měděný, když mi to na to sedne přesně. Jo, to. Teď v konce musím podívat na mobil, tak. To, vidíte, to tam sedne přesně. To mám, kdybych si tam chtěl třeba nějakou menší nádobku. Já tady mám nějakou vázu. Jo. To takhle postavím. Na to dobře vidět, doufám. No. Tam to můžu postavit a ohřát se v tom vodu, když nebudu mít. A je to po ruce. Musí to i takhle hezky složit, což je docela výhoda. Tak. A, takže to bylo teď to, tamhle na stranu. Když budu chtít, tak si tam tady to můžu dát klidně zase na zpět. To už nevím, co by to bylo vidět. Takhle. To tam velice jednoduše zasadím. Nebo nasadím, není to žádná kytka. Tady taky. O, tak už to můžu jít na cesty. Když se to dá jako nějaký koření nebo tu polívku, třeba instantní. Už to z toho vyndám a uvařím si to. Tak, to bylo asi všechno. Zítra bude ještě video. To testu, jak to vlastně hoří. Všechno. Já si v tom něco uvařím rovnou. Ještě nevím, jestli budu mít co. Si něco najít. Takže tak k dnešnímu videu asi všechno. Tím bych se s vámi chtěl rozloučit. Poděkovat vám za zhlédnutí tohoto videa. Jestli se vám líbilo, dejte like. Jestli se vám nelíbilo, napište mi komentář, co bych mohl zlepšit. A to bylo asi všechno. Takže se mějte. A uvidíme se teda u dalšího videa. Zatím, čau.